poprosím klobouk kouzelníka Pokustona a v něm bydlí 2 králíci, Bob a Bobek. Jenže tomu se nikdy z vyhřátého klobouku nechce. Bobku, vstáváme, cvičíme, vzhůru na palubu, dělej. Ale tamhle něco čadí, že by k nám plul zaoceánský parník. Nepá, to nebude loď, to je, Bobku, nádraží. Nádraží, jo? Uprostřed oceánu, prosím tě. A kde tu vidíš koleje? Kamaráde, to bude sopka. A pěkně naštvaná. A přitom ten kouř voní, viď? Jako když babička peče jablíčka. To jo, ale slyšíš ty divný zvuky? Dam, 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 dam. Jako na diskošce. Bobe, drž mě, zacpi si nos. Pojďte sem všichni, cizinci přiletěli. Svolejte celou ves k velkému uvítání. Bobe, proč ta sláva? Vítejte na našem ostrově, mládenci. Hleďte, přistáli jste v ráji. Bobe, koukej. Zázračný pomerančový nektar. Kdo ochutná? Já bych prosil. A víš, že ta modrá ti sluší? Dost, já už nechci. Mléko z kokosového ořechu to určitě spraví. Myslíš? Věř mi. Vidíte? Už jste jako dřív. Pojďte, máme tu vodní skluzavku. Vzhůru do vodopádu. Já vzhůru, spíš dolů, ne? Já chci vidět poklad, Bobku. Radši koukej, co se kolem tebe mrská. Pomoc! To jsou žraloci! Nebojte se, to jsou kamarádi, nekoušou. Tak na to vám neskočíme. Bobku, krauluj, schováme se v tom vraku. Koukej, jak si hrajou. Vidíš to? Bobe, já vidím poklad. Truhly zlata, fůra perel. Počkej, vzpamatuj se. Koukej, co mám zlata. Já nevím, co chudí lidi proti těm pracháčům mají. Vždyť jim bohatství tak sluší. Jako mě tenhle náhrdelník. Rome, mě to nějak táhne ke dnu. Pomoc! Neboj se, Bobku, vydrž! Musíme ho chytit, tam dole je plno obrovitánských krabů. Už nikdy žádný poklad. A panstvo, teď půjdeme na prkna. Naučím vás surfovat. Ale když pro mě žádný nezbylo. Pani, prosím pěkně, půjčila byste mi to prkno? Tady je, ušáčku, dožehlím to až potom. Děkuju, paní. Po závodech vám ho vrátím. Lucí, mě to vůbec neklouže. Pošlete mi sem nějakou pořádnou vlnu. Sláva už je tady. Pomoc! Bobe! Neboj, kamaráde, já tě neopustím. Tak, a už vás mám. A už vás nepustím. A proč? Protože hledám poklad. A jak se na vás koukám, jste schopný mi ho vyfouknout. Tak vy hledáte poklad, jo? Pane, a kde jste ho ztratil? Někde tady? Já ho hledám všude. Všude! A šilhám hlady. Rybičku bych si ulovil. Jenže tady je moře plný žraloků. Čau, Bobe. No tohle. Od kdy pak vás zná? Už od rána. On je hravej. Pane, tady je to vůbec jako v ráji. Milí lidi, tuny zlata, fůry perel. Teda, teď jsem to vymňouk. Viď, Bobe? Já to věděl. Budu boháč a všechny tyhle starý krámy vyházím a koupím si nový. Poklad bude můj, ostrov bude můj a já si budu žít jako v ráji. Juhu! Všichni sem! Tenhle ostrov mi teď patří. No a vy mi taky patříte. Ale oni tu byli přece dřív, že jo, Bobe? Samozřejmě.
Láry fáry, nic už tu nebude jako dřív. Tamhle postavíme letiště, tady budou hotely, přitáhneme sem turisty, všude budou restaurace, bože, já mám hlad. Auweis! Co to melu? Lidičky, proč mě nezastavíte? Vždyť já mluvím z hladu a ze samoty. Tak abych už šel. Počkejte! Vítejte, vždyť jste taky náš. Bobku, ti domorodci jsou tady tak hodní, až by z toho jeden plakal, viď? Nemysli na to. Občerstvení, grillujeme na sopečné lávě, melouny, banány, ananasy. Bobku, dáš si? A už nemůžu. Radši poletíme, Bobe. Ale bylo to tu vážně jako v ráji. Tak dobrou. Bobe, dobrou noc.